Kurva! Kunda. Chceš taky můj telefon? No, tak já to mám tady. To je dobrý, dělej. Který? To nějaká kapsa? A že ukáž, kolik je tu vody? Kurva! Jak se to tam dělá, pláničko? Normálně tam tím joystickem si vyjedeš, tam máš kamera opět. Tak koukám dám joystick nahoru? Ne, v těch menu, v tom meníčku. Tam máš nahoře, na té hoště. Víš ho? Píčo! Tam vůbec nic ale není vidět. Jináč. A to je lék. Už jede! Plánička je bolový! Pojď! Použa! A pláničko, završ to tady koupelí! Nemůžu. Dělej aspoň po nohy! Počkej. Dělej, Blani! Kurva! Pláničko, lid jsme točím! Já už jsem vykoupaný po kolen. No tak já to tady musím ještě natočit, to tam máš taky, ne? Ať budeš ukázal Pražáků, ne? Jenom si se takhle stoupni. Když jsi tady sen, já to ještě budu točit. No, ačko, kolik je tam vody? Po kolena. Pořád po kolena. Už skoro po pás. Tady je lavej třaska. No. A tak to už je jako hluboko. Tady ještě takhle. No takhle tady, no. Ještě, no. Takhle, tak. Takže to je video nic společně. Tak pojď, Bláňčko, vyprostíme to. Ale máš docela čistý boty, podívej. To může na pažáč polej plavou, to přijede hlavou. Ne, já to, já mi to jistě, aby mi to, když mi to vyskočilo, aby to neslo do řeky. Já jsem chtěl toho utřít, ale nevím o co. To nepůjde. Pojď, seď na ní, seď na ní. Byl jsem to. Vyváží je pěkně, plánička do telefonu nic moc, ty vole.